To je pohodělka. Tak, teď mě kousek zbyl, což je super. Si dám do toho. Takhle, já teďka to nepodělej. Ten kousek, co potřebuju do toho. Dobrý. Jestli podsucnem. No. Eventuálně to by mělo pít. Ne, to není ono, hej. To je asi ta větší. Jo, to je ta větší škatule. Jo. Tak, jestli se mi to naplní. Já to budu muset tady někde mrazák určitě, nebo něco takového. To nej hybridus. Takže... Pohodička u kafíčka, bohužel bez kafíčka. To kdyby, že? A kde by to mohlo být? Situaci laboratoř. No. Tak to bude asi dole. Já bych tam udělal něco takového. Asaki. Overtemp. No. Točit, projít doprava, doprava, doprava. Ale no tak. No jo, já nemám šťávu, že jo. Testovací laboratoř. Tu vezmeme po schodech, no. Neblbni hra. A co tady mají security kamery? To nefunguje. Kurňa, tady něco jede. Heleme se, tohle jsem hledal. Nejseš Elvis, tak nespívej. Somebody notice. Dobře. Ladička. Murf. Jo. Murf. To jde. No to na tom napsaný, hej. Ne, to ne, já chci. Dívá, jak já můžu na to? No, ty... To je strašně... A? Jo, jestli tohle mě praskne uši asi. To nesladím. OSS. No. Eh.
Hele, už to skoro bylo. Mám to, že jo. Já chci Murf. Signál modulátor. Je to naladěný nebo ne? Dobře. Dobrá, dobrá. Je to tady. Ty otevřu. A jsem na recepci. Člověk musel běhat celou dobu a já jsem teďka na recepci. Ten kód jsem zadával, takže tohle už nebudu potřebovat, tohle budu potřebovat určitě. Možná tohle budu potřebovat, já nevím, ale tak domnívám se, že to není potřeba teď. Nemusím obíhat jak pitomec. To je paráda. Není něco ve skříni, ale. Naboje. To můžu hodit. Teď jsem tam byl. Tak ještě jednou. Sběratel a básník. To má ve svých třásních. A jestli mě trefí, tak už to nezbírám. Já už chci mít tu čipovou kartu. Tady jsou, tady jsou. Tam je někde granát. Jo, vlastně tudy. Kat. Teď jsem zapomněl, kde jsou ty schody. To bych to obíhal, to ne. Tak to je tady, ne. Okay. Jo, tady je to schodiště. Rozsvíť. Hodná. Kdo by tohle chtěl běhat každý den? Mně stačí, že musím vycházet do kopce. On se hejbe. On se hejbe. A strašně chrápe, slyšíte to ticho? Tichý chrápání. Takže serverovnu. To bylo někde tady. A tamhle. Murf. To bude stačit, hej. Použít. Error. Ne, neříkejte mi. Jak tam dám další stanici, hej? Já takhle. No tak to mě po... Jej. Pojď, pojď. To by mělo být dobře. Není. Co strašně točí, jako.
Mám. Jo. Pojď. Bingo. Jenom abych to nahodil, hej. Asi někdo kolu. Je někde zelená kytka, já ji nikde nevidím. Není vidět, ale přitom tady je. Ale no tak. Já to nechci kombinovat. Nemůžu to použít sem full. Dobře. Jej. Takže. Mohli by tady rozsvítit. Není tu vypínač? To asi není naživu. Já nejsem doktor Lee. To je úplně náš rod. Hej, vylečím. Ale úplně, totálně hotovo. Ježíš, tady je mrazák, hej. Takže sem to asi patří. Doufám, že to nebude zase nějaká hádanka. Jo. No, aspoň že tak. To bude asi ledovej na nuky. Na na na. Herbicid. Hotovo, zmraženo. Může se konečně. No, chlazení dokončeno. Kat. Není tu něco ještě? Něco tu ještě je. Ten je tuhej. Zmraženej. Pak tu nic není. Jak si tady někdo, já jsem chtěl říct, jak si tady někdo mohl umývat ruce, jo. A ono prdlájs. Asi kdybych potřeboval novou ampuli. Holka, jdem pryč, nebo ti umrzne pipka. To by nebylo good. Hele, mám tady ještě počítač. Vejnův. E-mail, no prostě zprávy, tak, takže. Blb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 l
Lidi umírají. Útočí na nás, lidi umírají. Nebo jsou mrtví. Ve východní zóně. Dokážou asi otevřít most. Plant 43, takže nějaký kitky. Jo, jsou šílený, nebo pekelně, prostě to. No, já bych to přeložil po svým, prostě jsou magoři ty. Požírají asi lidi. Se nedělo, když tam je jeden sežraný, že jo, na skle, hej. Tak, kuditmo. Kuditmo. Já tam nemůžu. Já musím sem. Alebo můžu. No nej moment. Něco si zkusí vyzkoušet, hej. A tudy je to kratší. Fuck!
Joj, co to máš zavřet, vole? Žiješ? A bych řekl, že to je ještě živý. Teď už ne. Tak. Pečený salát. No co je toto? Tady už je to nahozený, takže není potřeba. Tady se hodně někdo vynařádil. Na této slečně. Jo, počkat. Bylo to tudy? Ne, tudy ne. Tak tudy. Taky ne. Tady to je. Vůbec se mi tady nelíbí. Ty motýlí nebo co to tam zvučí. Nebudu brát. Tak, teď to sem narvu. Jo. Aspoň myslím, že to je, že to má být tady. Potěšte se, kytičky. A máme čip. Upgradeování. Varování. Ježišmarja. Autorizace. Tady se něco děje. Hej. Tak. Ne. On spadnul dovnitř. Tak to je pech. Tak kdyby měl být. Někde tady budeš. Jo, on ješ tady. Tadyhle. No, musím celý oběhnout, hej. Kdyby je doprava. No, můžu to vzít rovně a doprava. Tak nemůžu. Tamhle se mi válí špekou jeden. Všecko zničený. Co je, co se děje? Dobře, počkej, hnedka to upgradeujem. A jdeme pryč. Jo, oni ožili. Jak je to možný? Fuck! Smažky. To udělala mi něco. V pořádku, tyjo. Já akci k saveu. To se like. Ještě kousek, a budu doma. Jo. Tak. Tohle nevím, jestli budu potřebovat. Vzít. Je co? To něco udělám. Kombinace. 9 nábojů.
Aha. Dobře, no. O. Pa, pa, no jo, jenže já nemám saving. Kam teďka? Že by na vest. Jo. Ale. No, radši jsem. Vyhodit a budu toho litovat. Kdybych to potřeboval, tohle taky dám pryč. Prozatím. Porovnat. Vzít tak. Vyhodit. Ale no, sem to dej, ne tam. To automatické třídění. Já jsem neměl přístup, takže někde tady, jo. Nejspíš tady si to otevřu. Ne, dělej hro. Já mohu do toho počítače, když mám přístup, že jo. A tam asi nic důležitého nebude. Tak vzhůru do neznáma. Antivir, jo? To nevím. Hele, co to tady máš? VHSka. To už je druhá. Laboratorní digitální záznam. Laborky. A granát, ten se může hodit, když bych to náhodou nestihnul, protože jsem někde nechal knife. Jo, on není proud. Takže, OSS. Nejdřív to sešteluj, potom to tam dej. Tak, mám. To bylo jednoduché, to už jsem měl seštelovaný. Ráda. Tak jdem si pustit videozáznam z čeho si. Ale ještě nejdřív William. Aha. Prohledával on G. A doktor Birkin. A je škoda, že k tomu nemám češtinu. Že by měli problém s komunikací. To tam. Bude kněhorka 7 trpaslíků. Co tady děláš, doktory? G-virus. Doktor Birkin. Půjdete s námi, jste nebezpečný. To je můj život, můj svět. Nestřílejte! Je mrtvý. Co jste udělal, ty blbečku? Neznamenal žádný zlo!
Aha, už se vymýšlí báchorku. No to zaútočil nebo něco takového, našli jsme ho mrtvý. Rozumím, pane. Byl tu sám, jo. Jdeme. Podvraťáci. Fakt jako. No jo. Zase tu mám u sebe určitě, že? Jo. Věci, které nepotřebuju. Ne, nechci koukat znova, nechci koukat na to. No, já to chtěl uložit. Tak. Pecka, to tady nic nemáme. To tady nic, to tady taky nic, na stole taky nic, dobrý. A ten tam odpočívat a budeme ho rušit. Možná, že bychom mohli vyvrtat zuby. Biovýrobna. Že by mě udělali nový penis. To se mi nelíbí. Fuj. Tady mě vofoukaj, hej. Okay. Za sám. Aha. Centrum. Nebo ne centrum, ale... Jo. No je jedno, že jsem to... Já jsem se tam nepodíval, jestli tam není, že jo. Ghost. Nejdřív zima, potom voda. Fakt tady něco není. Injekční stříkačky neberu. Radši cukr. Kvítka tu je jenom, dobře. Když smejknu, hodím rychle do bedny. Tady už to je, ale že mi to tady ukazuje asi na to... Je to tady. Že tu něčeho musí být, jo. Jo. To je všecko. No to je videorekorder, no. Byl to pod videorekorder. Tohle bych nechtěl zažívat ve skutečnosti. Voda, potom zima, potom obráceně. Takhle celý den pendlujete tam a zpátky. Hej. To jsou magnety, ne? To je pan doktorskej. Tak už vím, na co se tady mám těšit. Hej. A tohle je mozeček. Prohledávání, 50 cm, blablabla, from, proto v bedně, observator, pomocte, dáte jim subjekt. Ty vole. Úžasně za 2 hodiny a 36 minut. Mutace G-viru. Ježišmarja. Za 24 hodin se vyvinul v podstatě, co je tohle? Nemám klíč. Submachine. Damn it. Sakru. To máš, ne? Look at that. All right. Got it. Do pekla, ano. Věle, takže mám antigen. Thank God. Děkuju. Gotta get back to Sherry. Takže návrat k Sherry. OK. Teďka, tady tudy jsem přišel, ještě se tu podívám. Event power.
Sbírám, jsem sběratel přece. Na co to je? A je tu i zápisník, hej, fajn. No jo. Tak to jo. A proč jsem si to předtím ukládal, že? Tak, toto taky. A jak je to k Sherry daleko? Kurňa daleko. To je až... Ne? Jo. Security room. Musím až sem, to je pěkně daleko. No. Já to schválně zkusím neuložit. A je půjdu s větší výbavou. Nemám žádný lékárny, žádný spray, jenom tohle. Do prkeny ohrady! Už je tady zas. Frodo, nedělej to. Je konec. Jseš mrtvej? Co to bylo? To je můj manžel. Takhle to není, já vím, že ne? Virus se mě přetvořil. William, stůj! Nedokázala jsem ho zabít, dala jsem mu šanci a teď. Honestly, we were more married to our work than each other. No, stejně. What about Sherry? How could you just leave her all alone while Raccoon City burned to hell? I couldn't let my daughter grow up in a world with the G virus in it. Oh, whoa, whoa! Zdrhej! Bude velký zvracení! Aneta! Dělej, narvi mu to do prdele! Kurňa, ten mutuje. Ani já tak neumím mutovat. Je to Sherry, ano. A dáme si party. Běž, běž. Musím to ukončit. Ty vole, to máš prdel. Hej! Pojď, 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 pojď!